Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná dvě, prázdný čtverec, začneme prvním cvičením, které otevřu, no a vy si přečtěte zadání. Chviličku počkám. Tak a teďka já, ona je takové zvláštní, že jo, nakresli ovál a v tom oválu budou dvě knihy. Matýsek nám to tady ukazuje, dělá ovály a v každém z těch oválů jsou dvě knihy. Tak se do toho puste. Třeba takhle. A další dvojice už dělejte sami. Takže na chvíli si přerušte video no a potom se si porovnáme řešení. Tak. Já jsem začal tímto způsobem. Tak tady je ovál, a tady další ovál se dvěma knihami, další ovál se dvěma knihami, a ještě jeden ovál se dvěma knihami. Ale mě tak napadá, tohle někdo mohl vyřešit úplně jinak, že jo? Vy jste mohli dělat takhle ty dvojice, a takhle, a takhle. A takhle, no, možná, že někoho napadlo ještě nějaké jiné řešení. A vidím tady nějaké interaktivní cvičení, tak co s tím uděláme? Hm, jsou tady dva draci, takže já tam přiřadím dvojku, dva draci, dvojka. Tak, co tam mám dát, protože je tady jedna kniha, tak ukažte, kterou číslici. Ano, jedničku. Jedeme dál. Dvě knihy, dvojka. Ukažte vždycky na číslici, jo? Jedna mrkev. Jednička. Jeden drak. Jednička. Aha, jeden list. Zase jednička. Hele, dvě mrkve. Dvojka. A ještě jsou tady dvě houby. Taky dvojka. Dva různé listy. Aha, dvojka. Stačíte to mě ukazovat, ale děláte to zatím dobře. Tak, a Matý se k nám schválí. Bezvadný. Takže v tomhle cvičení jsme si procvičili, jak dělat dvojice z předmětů.